Lidi, my jsme u nového videa a jdeme se podívat do bunkru, jak jsem vám sliboval. On je, myslím, že tam někde na kopci, našel ho tady Kuliš a jdeme se tam podívat. My už jsme tam byli, jakože hledali jsme to. To předtím video možná nebude na YouTube, ale uvidíme ještě. Jdeme se tam podívat do toho bunkru, bo jsme to minule hledali 2 hodiny, nenašli jsme to, až po cestě, jak jsme chtěli domů, tak jsme to našli. Takže jdeme. A minule jsme šli do takého úplně strmého kopce a tady ten našel jinou cestu, takže pro nás výhodnější, bo dívejte, jaký to je strmý kopec. To možná na kameře nebude vidět. A viděli jsme to hada. Ne? Tady. Ne, tam je nahoře. Tam je. Rychle zaběhnu. Jo, to je určitě stezka pro kola. Co? To je určitě stezka pro kola. Ne. Jo, předtím jsme takhle šli. Takhle a kolem toho stromu, jo. No, běž první. A minule jsi tu šel. Ne. Lidi, bude tu 10 lajků, už jsme tady. Jak hodně zarostli. 10 lajků a prozkoumáme ho celý. Teď jsme jenom 2, takže nemá cenu moc to, ale zkusíme to. Do té švíry se vlezem a dívejte, jaké velké dveře, jak kdyby v nemocnici. Dobré, vlezeš? Ty první. Počkej. Ukáž, počkej, půjď. No. Natočím jim to. Blesk. Jakože není to malé. Je to velké. Tam ještě za rohem je něco. Vy to neuvidíte asi, no. Ano. A počkej. Jak to vylézt? Dáš? Jo, to dám. Dej tam první prdel a... Jo, že? Aha. Jo. Počkej. No. Natočím, jestli něco není na zemi. Je? Nic. Ale máme tu východ zpátky lepší. Oj, to je bedna. Duta, tady, pode mnou. Na ní šlapu. Mám strach z pavouku. Neboj, pojď. Jo, tady to je bezpečnější. Jo. Jo, dobré, pojď. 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 Jo. Ne. Co? Tam nic není. Jo. Co? Nic. Nic? Co to je? Ta plaštička. Che. Kam? Tady. To moc nevidím. Kde to? V tom něco je? Naklon to do boku. Je tam něco? Jo. Co? Nevím, pojď. Ne, tu nic není. Ne. Nic? Nic. Tak pak jaká je cesta? Hej, halo. Oh. Pak jaká je cesta? Podíváme se ještě na střechu. Já to vezmu, to budu 20. Jo, že? Vem to. Jo, jenom s to obejdem. Tam je chlap. Tam je chlap, takže musíme být potichu. Aha, tam není, nemyslím, že to tam... Také kopřivý. Co? Jo, jsou to kopřivý. Však to jsou skoro velké jak já. Tam je. Kopřivý. Já jsem říkal, že to je pod tím stromem. To je pod tím stromem. Jo.
Co tam je? Ten bunkr. Tartu. More, musí tam být cesta. Bylo to na Urbex mapách. Takže tu musí něco být. V okolí aspoň 5 metrů. Ne, počkej. Ale počkej, tam jsme se nedívali do té díry. Aha. Nedostaneme. Mám tam blízcí, já tam zkusím se podívat. Kde? Jestli tam něco není odsuvného. Tak počkej, já půjdu s tebou, ne? Tak tam běž první. A to polož. Noc tu berem. Já mám strach fakt v pavouku, ale fakt. Já mám z toho fobii. A jestli jenom Ty mám víš. ručení. Jsi tam? Aha. Ne. Jo, telefon. To musí něco být. A možná jsem to i našel. Co? Na svíci. Jako fakt to nic není. Šlapak, že? Oj. Tak tam ti nejdu. Zabít ho. Ne. Ale tu jinak žádný není. Já jdu ven. Čau. Počkej. A tady něco je? Tady už není. Hej, tady ty všechny jsou to. Jenom tady toto jediné je takové. Tam něco je určitě. Ale ten pavouk, že? Počkej, pojď mi botu. Ne. Co? Majstrštyk. Já? Nic. Počkej. Já chci schodit. Ne, neschoď ho. Já mám strach, já jdu ven. Ne, počkej. Aha, to je mrtvý, ale pro jistotu. Jo, je mrtvý, je. Ale ten určitě není. Zabil? Jo. Jo, zabil. Já jsem ho přímo. Nestihl utéct. Co? Šlapak? Do toho. Počkej, si zapnu. Já mám strach. Ale já, že z pavouku. Počkat. Lidi, na chvíli vám to otočím vzhůru nohama, takže si když tak otočte telefony. Je tam něco? Chodba. Jo. Takže bez tak v tom všechnom jsou chodby. Ale to nevytlačíme ani bez zasady. A tady za dveřma. To jsou tež, to jsou pancířované dveře? Ne, nejsou. Velké dveře to jsou. Já chci jít ven. Jdeme, no. Ne, já jdu první, já. Tak běž, no. Drž. Počkej. Drž. Počkej. Co? To ne pavouk nebo tak. Aha, nic, dobrá, jeď. Já mám strach úplně. Tak, no, Ne, já jdu první, nebo. tak běž ale. Čeho jsem chytnu? Normálně vyskoč, to tě udrží. Jo. Ker. Dej, všechno. No. Já už to nikdy nejdu asi. Také pavouci, co tu jsou. Ne? Ale jo. Já jsem ti říkal, že tu nejdu, že mám strach z pavouku. Já jdu ven, odsaď. A do oka mi něco šlo. Tak pojď ještě zkusíme tam jít. Co tam takhle? Nemám něco na zadech. Aj. Hej. Ne, Nic vůbec? nic. Takže lidi, nic tam nebylo, zkusíme se podívat. Ne. Jo, tam je cesta. Ne? Co máš? Tady. Jako nahoru? Já bych se chtěl podívat na střechu. Hej! Ty piču. To je to musí být ono. Ale počkej, jak by tam mohla být chodba. Já jsem tam viděl chodbu, ale tady ji nevidím.
Pojď tady nahoru. Lidi, já to tady nechápu. Hledali jsme to 2 hodiny. A... Jo, dost tam dostat. Jinak. Tady. Tady nic není třeba. Jo, objevíme se na střeše. A. Já jsem se tam ještě nedostal. Jo, já stojím na té střeše. Není, no. Počkej, tady vidím jakou prohlubeň. Jo, já na té střeše stojím. Co? No. Tak podle mě tady to, vidíš? Tam. A to bude tak. Počkej, pojď tam. Já tam jdu. Ah. Slyšel jsi to? Když ho někdo počkej. Ani si neumíte lidi představit, jaké to je namáhavé. Počkej, je to možná ono. Oj. To je mokré dřevo. Nic. Chceme tady pozdravit aspoň TV Twix. Oj. Chceme pozdravit TV Twix, že psal jsem jim na Instagram, jestli by s náma nešli pro zkumovačku. A my jsme v hajzlu. Oni už tam nejsou? A pryč. Kaj jsou? Já nevím. Kaj zmizeli? Nemohli tam vteřinu? Sekundu jsem se tam podíval a už tam nebyli. Hej. Nebyly to nějaké nadpřirozené bytosti, co se nám zjevily, aby nás vylekali? A oni nepotřebovali víc? Ano. Jenom se čumejí. Ale já jsem slyšel, počkej. A předtím jsem je tam neviděl. Cítíš taky ten pach? Divný? Jo. Pojďme se podívat tady. Tam? Aha. To jsou na kopřivý, kamo. A jo. Má co máme mikiny? Kapuce. To než nebude. Za zkoušku nic nedáme. No tak pojď tak, no, podívat. Jestli něco najdeme, tak se vám hnedka ozveme, lidi. Bo toto moc velké kopřiví a to pána jsme se zlekli, jako hodně. Najdeme něco, tak se vám ozvem. Lidi, nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme tady. Dívejte, jaké to je staré. 1914 až 15. Takže tam jdeme. To je strašně dávno. Dobré, prolezeš se. Ale já jsem malý. A jo.
Já myslím, že mě to švihne. Tady se prolezeš, ne? Jak? A jo, ty máš rukavice. Moje rukavice. A já jsem je měl. No. Ten plot. A pozor, tady osnatý ten. Je tu chodba, schody. Tam. Aha. Schody. Jdeme tam. Ty, ta podlaha. Jaká je to? Sklep ale tu není. To jsou železné schody. Pojď. Ale hej, to se ohýná. Tak nešlapej na okraj. To spadne. Neboj, však tady. Dobro, aha. Až nahoru. Pojď. Já mám tam počkej, že to spadne. Právě, že ty máš až moc strach. I to tu. Jo, to jsem viděl. Jo. Když mě to unese, takže aj tebe. To jsou všechny, bo jsou staré prohle. Ty volu. To jsou, desky jsou na ty, co se asi prohýnají. Oj. To asi nemáme co dělat. Ty ta paska. Oj. Ale ty kola, obrovské. To hledat na kolo. Já nevím, ale tam už není cesta. Musíme ještě nahoru. Nahoru? Co to je? Hej, tady počeptat, bo tady je osvěna. No to tam bych určitě nechodil. Možná to mám. Cestu do bunkru. Chodba. A tam se nedostaneme ani za nic. Nemáme lán, ale máme nic. Ale láno by nám pomohlo. Ano. Dívej. Tady? Za tady ty dvě. Že za tady dva železné kolíky. To se propadá. Ano. Ne, je to železné. Dívej. Ta konstrukce je železná. Obejít. Desky. Obejít. A čo, tady to je normální. Oni mají Hej. a ty byli dva. Ne? Jo. Naši kamarádi. A tak jako já nemám strach, ale mám strach pavouku, ty to víš. Jo. Až tady. Tady další. To určitě, ne, to je asi kanalizace, body trubka. Taková obrovská. Cesta ven. Ale já mám tam strach. Víš, tam je ten bunkr. Není. To je trubka. Nahoru, co vede? Ona vede na střechu. Hej, ale dívej, to je kopec. A jo, tady. To je železná. No. To... Jdem. Jo. Bo tam, podle nás tam je chodba. Ale to je jaké staré. Hej, tolik železa do sběrný. Nejdeme srandu. Takže se ani neunesla, ani To, zařídit. to ani ne. Počkej, to jsou ty schody? Aha. Pojď. To je zapalovač. Fakt? Dobře. Pozor na hlavu. Ne, to nepoští. Tam do té černé, že? To tak tam... Je tam něco podle mě. Co? Já tam vidím, na kameře tam není možno počkat. Lidi?
je tam něco. Ale tady jak se dostaneme přes ty drty? Tak sem. Tím chci vyzvat TV Twix, jakože prostě něco, napište jim taky, že... Doma na ně kontakt. Nebo doma na ně kontakt, telefonní číslo, cokoliv, aby jsme se s nima, aby jsme se prostě my dva s nima spojili. Letadlo. Aby jsme se s nima nějak spojili. Že se s nima chceme spojit. Prostě chceme si s nima dát nějakou prozkoumáčku, nebo s nima prostě točit videa. A nebojte se, budeme s nima taky natáčet, ano. Pozor. Co tam je? Toto. Zašlapni to tady. Tady? Jo. A mě to píchlo do prčí. Dick broke. Taky velký, tady. Zašlap se mu. Jan byl jenom jeden. Taky divný pách. Že? Jak kdyby mrtvol. Ne, já fakt to cítím, jak kdyby mrtvol. Co to je? A ty tady ještě zahrabán. To je zahrabáno něco. Lidi, 10 lajků a prozkoumáme to úplně celé. No, celé zas ne, ale pokusíme se najít cestu do toho bunkru. Nebo přijdeme s více lidma a vyrazíme tam to. Jak jsem vám ukázal, tu. Hej. Jo. Já se tam jdu podívat. Chodba. Ne. Jo, je tam. Jo. To vypadá jak záchod. Jakože ne jak záchod, ale prostě jsou tam kachličky. Ale jak je to mokré tady. Vidíte ten kopec, teďka to mám úplně rovné. Tak vepředu je ještě strmější. Ta tubka. Ještě okolo mě beton. Dá se tu dostat, je tam. Pičo. Jo. Je to jenom tak na trubku. Pozor, paučiny. Tak jenom co. Jdeme? Tady je cesta. Takže tu někdo byl. Jak kdyby, to je vidět. Asi určitě, bo jen tak nezašlapne cesty. Jakože teďka jak je mokro, tak asi jo. Ale čujete, tady už ani tráva neroste. Tam se vylízáme na nějakou cestu. Tak jo. Ček, tady to ještě funguje? Slyšíš to? Ty brdí. Polka. Aha, a tam nejdu asi. Ten vítr. Nevíš, jaký je, třeba může být toxický. A jo. Nevím, jestli to vy uvidíte. Prostě tamhle. Ale u čeho jsme? U toho velkého. Tam je chodba. Nevím, jestli to vidíte. A ten černý flek, to je chodba. Tak co jdem? Zkusíme to. Uj. Je to strmé? Aha. Jo. Tam je ten plot a já jsem si přímo do něho to. Jo, to na to můžeš šlapnout. Běž první. Ještě, že nám někdo ulehčí práci. Někdo nám ulehčí práci. Zvedni si tepaky. Jo. Komáři. Jak hodně tu jsou. Ale to pracuje, tam bych nešel.
Abych šel tady To asi. Nemůra, nebo co to je? Kaj. Vaška. Jo, Vaška. Vašek se neboj, ty nedělej nic. Tyko. Tento. Jo. Fakt. Ne. 10 lajků a jdeme do té díry. Moje konečné rozhodnutí. Jsem skrz toho obětoval i teplaky. Díra. Drž. Na. Och, ruka. Ajde. To musí být ta chodba. Koukni. OK. Ono to fakt je. Já jsem pravdy. Ha? Lidi, zkusím vám tam dát kameru, abyste se podívali, ale my to neuvidíme. Možná, nevím, jestli něco vidíte, ale tohle je konec videa, takže za 10 lajků se vydáme tady přes tady tuhle tu díru, takže Čaute. těšte se, 10 lajků a jdeme tam. Čaute. Čaute.